Zdravíme vás, hráči a hráčky, u dalšího dílu Replay. Tentokrát speciál, a to hodinovej, a to tady se Smusou. Protože dneska jedeme Replay tutoriál zároveň. Fuzujeme dohromady speciální hodinový díl. Ale hlavně ten Replay tady je to důležitý. Hlavně tutoriál. Ne, Replay. Tutoriál. Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dneska vyspovídáme Lucku, nezapomeneme na okurku a zapaříme nové bulánky. Dámy a pánové, vítejte u speciálního dílu Replaye tutoriálu. Naše moderátory z Replaye. S těma nejdůležitějšíma, že jo? Ano, s těma nejdůležitějšíma. Martine, ty už jsi tady předtím seděl, jaký to je být na druhé straně? Je to hezké být v pohodlném okrovém gauči, tak jsem vždycky vítal hosty, že tady sedí v okrovém gauči. To je takže, asi hádám, já to nepoznám zase tak detailně. Já tě to trochu závidím, tady ten gauč, jak jako ženy, tak se v něm potí zadek. To jo, ale zase je vyšší, takže se necítíš, jakože se cítíš nad těma hostama, jo, když to tady... Hele, vy to děláte mnohem díl, jak to dělám já. Jak jste se dostali k Replay vůbec? Já jsem šel na snídani s jedním pánem tady. Jste byli pozvaný rovnou, řekli prostě, good job, tebe si beru. Něco takový, ano. Hezky. Já jsem byl přizvaný jako třetí ke dvou moderátorům, kdyby náhodou jako jeden nemohl, takže já jsem byl jako ta afterthought, takový to, jako že kdyby náhodou pojistka. No nakonec jsi byl tak dobrý, že jsi převalcoval toho jedno ze dvou. Já se nebudu vyjadřovat tady na té věci. Myslím si, že je nebezpečné. Lepší. No, já jsem si myslela, to byl původně vtip. Doufám, mě teďka nezabije člověk, který mi napsal, ale já jsem takhle byla ve VR-ku ve Fasmofobii a najednou mi tam prostě v chatu vyskočilo, že hele, nechceš jít zkusit jako casting Replay? A já, jasně, to víš, jo. A pak jsem si říkala, no tak to je nějaká blbost, jo, to proč by se mě tady někdo to... No a nějak jsem tady už zůstala. No, nějak jsem se tady vyskytla. Vy máte vůbec jako celkově mimo tu tvorbu právě toho Replaye k tomu strašně blízko, protože všichni streamujete, takže věnujete se... Na rozdíl od tebe, který jaký streamuješ? Já nestreamuju. Ty nestreamuješ, ty vlastně děláš jenom videa. Já jsem někdy slyšela, že nechceš streamovat. To ne, že bych nechtěl. To nechceš streamovat, co máš proti streamu? Víš co, pro mě je to mnohem jako náročnější, než se natočit video. Takže já mnohem radši jako natočím video v daný čas, kdy na to mám náladu, než stream, který bych dělal pravidelně i v dobu, kdy na to náladu nemám. Počkat, ale to není jako nutný. To jako můžeš furt streamovat, když na to máš náladu. Jakože to jako můžeš zapnout ten stream, když máš náladu, ty lidi tam přijdou... Jako v nějaký ten čas, ty, co tam přijdou? No to jo, já občas jako to zapnu, ale není to na nějaký pravidelný bázi. Já představa, že bych teďka každý čtvrtek třeba zapnul stream, tak mě to zabije. Každý čtvrtek? Jenom? Ne, ale já jsem taky anomálie proti těmhletěm dvou, protože já streamuju jednak, nestreamuju hry a druhá věc je, já streamuju 2 až 3 hodiny denně, maximálně. Právě ty se vyjadřuješ, ale úplně ke všemu, ty streamuješ vlastně všechno. Ty řešíš novinky, politiku, hry, vědu. Co všechno, jako to, proč? Já mluvím jenom o tom, co mě baví, to je celý, ale já jsem zjistil, že když jsem streamoval hry, tak jsem streamoval nejčastěji Minecraft, tím způsobem, že jsem si pracoval na mém Mumulandu, prostě, což bylo jako moje město, který byl jako Mumuland vysněnej. Já se z nějakého důvodu nedokážu představit tebe, že hraješ Minecraft. Jo, Minecraft je skvělá hra. No ale ne, že já mám rád takový ty hry, kdy přesně člověk jako nemusí se úplně jako soustředit na tu hru, a lidi se tam ptali na spoustu politických témat, takže já jsem tam řešil v podstatě hlavně politiku během toho, co jsem hrál Minecraft. Takže jsem jako přeskočil na to, že raději dělám jenom tu politickou část na streamu. Tak tomu dostala dokopali ty diváci. No jako do nějaký míry, no. Takže. Hele, vy vždycky v každém díle Replaye točíte na začátku novinky. Tak jaká byla největší novinka, co vás tady v tom roce vlastně překvapila nebo zaujala? No. Ne, já vždycky jenom vítám na novinky, to je ten problém. No. To je jako, že my, co tam děláme, je, a teď si dáme novinky a pak jako my nevíme, co je v těm novinkách. To není součástí našeho scénáře. Náš scénář je... Ona to čte, ona to ví, ale my tam máme napsaný novinky a pak jako nemáme co, že jo? A já tady mute. Tak spíš co nějaká hra, na kterou se těšíte, že vyjde? To je nejhorší. Já teda trošku rozrazím. Já se těším třeba na Ixion. Ixio? Ixion. To vůbec nevím, co je. Přehled, taky nevím, co to taky je. Nevíš, ty víš? Co to je? To byl nějaký indie zase. Ne. To je ten... Počka, to je ta...
To je ta kryptoměnová firma, která teďka na ní vdrhli. To nevím. To je tak Ixio, nebo něco takového. Ne, ale Ixion je budovatelská strategie ve vesmíru. A má to jako hodně jako narrativ. Vypadá to fakt jako mega dobře a bylo to v demu na Steam Next Festu z půl roku dozadu a docela to všem jako vypálilo rybník, no, takže se na to těším. A je to, vychází to asi za 4 dny. A co je na tom takového jakože mega zajímavého? Jakože co je to nejvíc, co tě na tom upoutalo? No, ono je to jakoby survival, je to jako podobně jako Frostpunk a podobně, mm-hmm. s tím, že jsi v takový ohromný jako vesmírný lodi, nebo stanici a tu cestuješ různě po vesmíru a má to právě jako dost jako hluboký jako scénář a ta premisa je vlastně, že oni zkoušejí, a to nechci úplně spojilo, a to spojilo, protože to bylo v tom demu, ale no. Oni vlastně staví jakoby ohromnou vesmírnou loď nebo stanici a chtějí poslat jakoby někam do vesmíru přes nějaký hyperpohon. A ono to úplně na konci toho dema, v takový jako videosekvence, tak to rozstřelí jakoby měsíc. A to je pora skvělá. A jako teda. Ta premisa je úplně skvělá a jsem fakt zvědavý, jako kam to posunul. No. Ještě jsi to říkal? Ixion. To aby to nedopadlo jako No Man's Sky. To bylo tak jako očekávání brutálně vysoko, ale stavíš jako na vlastní základny. Na obranu No Man's Sky jako a to už dávno přesáhlo se jako svojí vizi a stín. No, takže... Já to od té doby ještě nehrál teda. To si zahraje. Tak už to bys je to ono už, jo. Hele, hodně lidí si to chválí, má to hodně obsahu a jako... Šívaný, no. Většinou no, lidi se... Teďka to video pořád pečujou a dávají tam... Hodně to dávají zároveň, že jo, žádný DLCčka nic. No, no, jim to máte. Skvělý video o tom pak má ten, že jo, Internet Historian, který dělal právě ten skrzdý, takže ale ještě víc mě bavilo video na Fallout. To je ale... hodinový trh tolka na Bethesdu. Jinak to, já teda samozřejmě se nemůžu dočkat Stalker 2, protože jako Stalker 2... 8. prosince? Ještě pořád platí tohle to datum? Ne, ne. Ale Stalker 2, ne, tak jako ten můj důvod je samozřejmě jako, hele, slyšet ukrajinštinu a ruštinu, to se ti jen tak jako nestane, takže to je jako super. A ne, to se ti nestane. Ty AKčka, tak prostě to se je, prostě ta Ukrajina zaplácená s deštěm, to prostě nevidíš normálně, no, že to je prostě něco, na co já se těším hodně. No. Já se na to těším taky, jako upřímně. A ještě třeba na Hogwarts Legacy, který doufám, že někdy vyjde. A Sons of Forest, který už asi 50krát taky odsunuli. A vlastně přemýšlím, vyjde něco z toho, co jsme chtěli, aby letos vyšlo. Vyjde to ještě letos? Asi už ne, když nad tím přemýšlím. Vyšel God of War, ne? Tak dobrý. Jakože to stačí, jo? Jakože tím mám zaplácnem pusy a už nic dalšího nemusí. To ne, ale tak jako, já jsem třeba osobně čekal, že to vyjde později. Fakt? Tak tomu jsem já věřila, že to vyjde. Já jsem to vyjde až příští rok. Já teda ještě jsem furt nehrál Dark Tide a na to se těším, jako, že si zahraju. Že ty si na to právě jako držkoval, a pak jsem narazil spoustu lidí, kteří jako naopak jako furt o tom hovořili docela dost pozitivně. Já jsem hrál tu betu, že ono, co to bylo to demo, takže jako tam toho za stolik nebylo a vlastně mi to nepřišlo nějak extra jako nějaký posun evoluční oproti Vermintide. Ne, ale hlavně jsme se bavili o tom, jestli tam bude nebo nebude Bolter. Je tam Bolter. A je tam Bolter. A viděl jsem, jak funguje ta Bolter a funguje přesně to, co bych očekával. Ale drží to ty malý cápci, víš co, kterým by to urazilo. To mělo by jim to urvat ruce, ne? To bylo taky nerozumět, já jsem čekal, že ten Ogryn to bude jako držet a že ten bude jako zvládat. Drží to 160 cm cápek. To by měl pak jako urvat pracky, jo. No. Co si myslíš, měl by Bolter urvat člověku pracky? Já bych řekl, že určitě. Jako ve chvíli, co to drží taky jele malejky, tak minimálně by mu to měl urazit hrudník, ne? Přesně, dobře. Aktuální recenze, témata, exkluzivní obsah, pravidelné soutěže o skvělé ceny a denně aktualizovaný web. Sledujte Replay v pondělí večer nebo v sobotu dopoledne na Prima Cool. www.replaytv.cz. Hrajte s námi. Každý občas potřebuje vypnout. O nic se nestarat a nechat mozek běžet na autopilota. Poslední z her, která vám umožní přesně tohle, je Dorf Romantik. Virtuální deskovka, pucle a terapie v jednom, která už před nějakou dobou vyšla na počítače. Ovšem teprve až Nintendo Switch v handheld módu z ní udělalo perfektní relax. Jste tu jenom vy, prázdný stůl a hromádka dílků čekající na umístění. Jaký svět z nich vytvoříte, je jen a jen na vás. Za splněné úkoly pak dostáváte další kousky téhle malebné skládanky, které vám umožní prodloužit ten okamžik blaženého klidu. V prázdnotě se navíc skrývají nejrůznější tajemství, čekající na to, až je odhalíte. K dispozici máte několik různě složitých herních módů, no a to je všechno. K tomu, abyste na pár hodin přestali přemýšlet o vašich starostech a problémech, to ale bohatě stačí. Lucko, vítej ve hře na pravdu.
Děkuju. Jdeme na to. Čím jsi chtěla být, když jsi byla malá? Zpěvačka, dabérka. A pak taky jsem chtěla být zootechnička a tak, ale to jsem zjistila, že se pak musíš šťourat zvířátkům tam, kde jako nechceš, takže zpěvačka a dabérka. Co jsi čekal, když budeš dělat v zoo, tyjo? Jako malá jsem si čekala, že se budu mazlit s tygrama a budu krmit lvy a budu jenom u těch zvířátek, co se mi líbí. Že jako vyšetřit, no? Jo, ale to mi jako malý holčičce nedošlo, že jo? Jaký byl tvůj nejdelší stream? 504 hodin. Non-stop. 504 hodin non-stop. What? Se spánkem. To si prostě jako nechala zapnutý i během toho spaní? No já jsem si je vzala do ložnice, zní to blbě, naprosto ve vší počestnosti jsem si vzala prostě kameru do ložnice, tam jsem si spinkala 8 hodinek plus minus. Oni se dívali, jak se převaluju v posteli, protože to každýho zajímá. A ráno jsme se probudili, že jsme dělali další program, hráli jsme hry, povídali jsme si, jeli jsme na koně, šli jsme něco zařídit, tamhle něco nakoupit, tamhle jsme si povídali v autě, tamhle jsme se projeli autem. No, a tak? 504 hodin? 504 hodin. Takže nějak něco přes 20 dnů v kuse? No bylo to 3 týdny, přesně. Plus minus nějaká hodinka, minutka navíc to byla, protože já to nikdy nedodržuju. Já si nedovedu představit, že celý 3 týdny v kuse se musím nějakým způsobem jako držet, abych ale třeba já se nebyl nahej před kamerou, nebo neřek nějakou fakt no, píčovinu. Víš, tak do koupelny jsem se je nebrala, jakože stream, to vždycky počkali na nějakém bezpečném místě. Jo, a spaní jsem vydržela... Spaní jsem vyřešila tak, že jsem si prostě dala legíny upnutý, černý a nějaký upnutý triko takový, který by se nemohla stát žádná nehoda. I když to bylo hrozný, protože to všude škrábalo a kouselo a tak. Co tě k tomu vedlo dělat takhle dlouhý stream? Jen tak? Hypotéka. Challenge? Prostě výzva, já nevím, baví mě to, baví mě jako takový sociální experiment na mě samotný, no. Ale 3 týdny, jako... No? Jeden den v kuse, třeba non-stop, 2, maximálně týden, ale hele, 3? Po 6 dnech už ti to nepřijde. Co bys poradila svému já ve 12 letech? Je wow, toho by bylo docela dost, ale asi to nejdůležitější, aby moje 12-letý já věřilo víc samo v sobě, jakoby ve vlastní schopnosti a aby se nenechalo neustále od okolí říkat, co má dělat. Mm-hmm. Aby jako nežilo neustále ve strachu a nebálo se jako vystrčit ty rušky, že jako něco z něho bude, z toho člověka. No, tomu fandím, to je hezký. Co bys chtěla umět, ale neumíš? Asi působit mnohem jako že sebevědomě a chtěla máš bych asi umět... Máš ovládáš, jo? Ne. Já, ne. Já bych chtěla jako vlastně asi umět jako být takový ten člověk, který přijde do místnosti a tu místnost jako rozzáří a všem jako udělá dobrou náladu a všichni budou happy a budou s tebou chtít mluvit a tak jako přinést s sebou takový to něco do té společnosti, nevím. Já jako... nevím, jako my se vidíme poprvé a zatím takový jako pocit docela mám, že ti můžu věřit, že prostě s tebou sranda. Můžu si toho kluka pak vzít domů? Počkej, já si nemůžu vlastně, veď? Já mám přítelkyni, ona to tak nesmí jako... Tak to je blbý. Počkej, to musí škrtnout, ale tohle to, vy to. Kac! Abych ti doma nezadělala na problémy, to bych nechtěla. Ne, to by v pohodě. Mě se takový chvilek chce vzít domů. Fakt? Ne. To jsem ještě nechtěla. Víš, a teďka jsem já ten zmrt, tyjo, tady, to jsem o sobě hrozně myslím. To je vždycky ten chlap, to je v klidu, to buď v pohodě. Jaký nejméně užitečný talent máš? No, je, no, dobře. Jako, já nevím, jestli to je úplně talent. Umíš si dát nohu za hlavu? To bych řekl, že je docela talent, protože fakt ne. No, tak... Kdyby vyskočila kyčel. Já teď už úplně tak dobrý to není, už jsem trošku starší, už je to znát, malečko rozrezivělý klouby, ale uměla jsem si dát nohu za hlavu. Vlastně jako... Skoro obě, ale... Gamerka, co schopná streamovat 3 týdny v kuse, je schopná si dát nohu za hlavu? Teď už asi ne, už jsem to dlouho neskoušela, to už jsem zrezivěla. Ale dřív to šlo. Umíš ji napodobit páva? Ne. Takovou otázku jsem tady ještě nečetl, to je něco interního. Jo. Napodob páva. Musím. Já nevím, po co jde. Ty chceš vidět mýho páva? Chci vidět mýho páva. Ňá. Je to skoro takovej svůdnej páv, ale... Ňá. To už tolik ne, to už nebylo. A mě z toho normálně bolejí moje vlastní uši. Ňá. To nemáš prostě. Ňá. Ňá.
perfektní, no. Tak teď jenom čekám, kde se nějaký páv tady ozve opravdu, jako objeví. Co máš v nočním stolku? Co máš v nočním stolku? Já jsem to nepsal, ne. Ty jela jako... To jsme si mohli klidně sednout tamhle někde, jak jsi se na toho to chtěl zeptat, jako no hele, v nočním stolku. Tak to chceš vědět? Já nevím. Dobře, tak je to takové hranaté a tlusté. Hranaté? Tak to chvíli nevím. Nějaká Minecraftová kostička, ne? No to ne, je to knížka večera. Je! Fakt, opravdu nic jiného to není. To je jediné, co mám momentálně v nočním stolku. Tak jo, tak já děkuju. Taky děkuju. Máte hlad? Food Truck Simulator vás vezme do říše rychlého občerstvení na kolech. Ne jako hladového zákazníka, nýbrž co by toho chudáka u plotny, který neví, kde mu hlava stojí. Hamburgery, hranolky, pizzy, sushi, na tohle vás ani brigáda u klauna nepřipraví. Budete grilovat maso a slaninu, krájet housky, zeleninu, šunčičku, ňam. Válet těsto na pizzu a zdobit jídle přání zákazníků. Smažit hranolky, vařit rýži a spolu s ingrediencemi, o kterých jste ani nevěděli, že existují, připravovat oblíbené japonské jídlo. To vše v omezeném čase, který budete mít přidělený na každou objednávku. Jo a taky bacha na to, abyste u objednávek s více položkami připravili všechno co nejrychleji a z čerstvých surovin. Nebo vám zákazníci vaše pochutiny hodí na hlavu. Už jste někdy jedli studené hranolky, na kterých byla stará roztátá mozzarella? Ne? My vám je klidně naservírujeme. Co ovšem dojem z tohohle simulátoru kazí, je jízdní model. Vývojáři si totiž opět nedali říct a místo klikání na mapu vás nutí jet po celém městě sem a tam. Časem si sice odemknete body pro rychlé cestování, usednutí za volant se ale ani tak nevyhnete. Jinak je nicméně Food Truck Simulator téměř takový, jak bychom si práci v rychlém občerstvení představovali. Jen tedy ta čeština je místy dost lámaná, ale alespoň se domluvíte. No a to se počítá. Jeden burger s extra cibulí a hranolky k tomu! Dinosaur Fossil Hunter je další simulátor z řad zaměstnání, které jste jako malé děti chtěli strašně moc dělat. Když ale přišlo na lámání chleba, tak vám došlo, že se touhle prací rozhodně neuživíte a raději jste zvolili cestu kancelářské krysy. A možná i proto jsou tyhle simulátory tak oblíbené. V téhle hře si můžete na hlavu nasadit stylový klobouk a vydat se ve stopách člověka, který šel za svým snem. Budete se brodit v blátě, hrabat ve špíně a někdy se i potápět. Proč? Protože kostry všech těch prehistorických zvířat se do muzea sami nedostanou. Musíte je nejdřív najít, připravit k transportu a zavést je do své pracovní dílny. Tam všechny ty kosti pořádně očistíte a ošetříte, aby se nerozpadly hned, jak se přesunete k dalšímu nalezišti. Potom jen stačí všechno hezky složit dohromady, převést hotového dinosaura do muzea a vystavit ho tak, aby nikdy neupadl v zapomnění. Jízdní model vozu sice není úplně intuitivní a člověk u něj místy doslova bytostně trpí, detailní zpracování práce s prehistorickými ostatky je ale zajímavé a díky tomu, že cesta do muzea je pro kosti hodně dlouhá, jen tak neomrzí. Pro fanoušky paleontologie ideální způsob, jak si nerozkopat celou zahradu. Tak, dnešní hru na tělo tady máme Bulánky, což je pokračování české hry. A zatím je to teda v testovací verzi, jo? Je to předběžný přístup, ale dáme si to takhle hezky do genderových týmů a rozdáme si to ženy proti mužům. Jste připraveni? No jo. Jo? Perfektně. Jo, pravda. Ještě tady máme trošku teda pro chlapce stížený podmínky, protože ty budou hrát na jedné klávesnici a takhle jako
Hezky, hezky Bůh tam vytvořil držáček a my máme ovladače. Já mám držáček, jo. My jsme větší gamer. Takže ale neměli bychom to prohrát teda, no. Jak je to přesně stížená jako pozice, když tohle je ta pozice, na který jsme nahráli úplně nejvíc, to aspoň no, já teda. Já vždycky, když jsem byl, jako nemocnej, tak jsem takhle pařil. Ne, ale když jsem, hlavně když jsem byl malý, tak jsem prostě zvyklý na to, že se hrál na jedné klávesnici, když se hrál multiplayer. Ale víš, jaká to byla řežba, když pak vás tam hrálo třeba pět a teď jste no, se tam matali. Právě, takže kamarádu jsem neměl. Já taky jsem hrál nejvíc ve třech, teda jako na jedné klávesnici, ale stejně jako... To bylo vykloubených prstíčků. Já jsem hrála jenom sama na klávesnici. No, jsem měl život u streamerů. To je, tady je... Takže my jsme červený, modrý tým, jo? Jo, aha, jste, okay. A my jsme modrý, červený tým. Sakra. A teďka, hele, ačkem střílíš. Počkej, já... A dozad jsem střelil, tak to bylo dobrý. Jo, to bylo. Jak jsme na tom spolicí? Teď jsme se zabili vzájemně. Pánové, já bych chtěla jenom říct, že bych si potřeba zjistit vůbec, jak se střílí, jo? Kdybyste byli tak laskaví. Máš gamepad, co ti musí jít. Ačkem střílí. A jest, dostal jsem. A pak, když potřebuješ střebí, tak musíš zůstat na místě, musíš stát. On jinak nepřebije. Počkat, ale to bude. Já musím nabít noc. To je nabíjení, tady se nabíjí nebo se nabíjí, no. Jak se nabíjíš? Musíš se zastavit, ale když běháš, tak nabíjí. Dobrý, dostavit. Martin mě ubíhal od smrti. Sorry, to se stál. Jsme se tam tančili mezi sebou. Ale konečně jsem se tady objevila ve křoví. Okay, já potřebuji jedničku teda. Musíš se zastavit. Zase nabijím, tyjo, fakt, zase nabijím. Automaticky. A nevím, čím se mění zbraně. No, no tak, tak už umři. Přestaňte se tam nahánět, vy dva. Dobrý, dokázal jsme to. Já si musím toho Martina držet od těla, mě prostě unaví vždycky. Sporták. Ale škoda, že pak jsou tady ty mapy s tím potrubím a ono se nedá prostřílet tentokrát. Což nás všechny hrozně zklamalo. Dá? Už dá? Jo. Když jsem to hrála první den, tak nám to nešlo. Sakra, ne. To není dobrý, to není ani trochu dobrý, to není ani trošku dobrý. Hele, došly nám náboje ve stejný čas. No, to bylo takový nešťastný, že, celkem? To bylo nešťastný, to už jsem ho měla na mušku. Já jsem to vzala skrz tebe, právě. A sakra, Krisa. Počkej, červený tým vyhrál. To jsou oni. To jsme my. Počkej, aha. My jsme modrý, červený. Počkej, ty jsi nám to vyhrála, tak dík. Stále čekáte, kdy vám zazvoní telefon a v něm se ozve: Haló, tady pan Smith. Váš neboštík strýc vám zanechal jmění. Je to tady? Zabalte kufry, jdeme na ranč Emerald Valley. Dobrá, trochu jsme kecali. Nebyl to strýc, ale teta. Není nebožka, je jen na prázdninách. A tahle ruina vám spokojený důchod taky nezajistí. Zatím. Čeká vás tedy sběr materiálu a rozšiřování ranče. Koně máte jako pozornost podniku, nebo si chyťte divokého. Pečujte o něj, jezděte do stihy a odchovejte si šampiona. Horsetails Emerald Valley Ranch je opravdu krásná. Jen některá místa působí prázdně a jízda po mapě bez možnosti rychlého cestování rychle omrzí. Kamera je nepraktická, ale dá se na ní zvyknout. Příběh není špatný, ale je krátký. Na druhou stranu koně jsou dobře zpracované a malé princezny se tu určitě dobře vyřádí. Vždyť koukejte na všechny ty krásné barvy. Nadechněte se, můžete si získat zpátky svůj čest. Tady jsou... Aha. Já na čest nevěřím. To bych už dávno přestal dělat na YouTube. Člověk nemohl streamovat. Já budu hrát velice opatrně. Výbušní sudy! Ježiši. Jo, počkej, fakt, který jsou výbušný? Ty červené. Tyhle. Všechny? A sakra, to bylo těsně. Jak to odpráska tyhle. A. Ježiši, já neměla za to. Ale ne. Co nás odbouchlo? No to byl bůl. Sakra. Ne, ty já jsem tě málem dostal. Ty. To byl bůl nebo bůl? No, dobrý, pohodě. To byl bůl. Dozad. Ne, bůl. Makrono. A dozad. Tak je hnusný. Jača. Nebo žáček malý polštářovej. Hele, zombík. Zombík. Počkej, já bych ráda tu zbraň, pojď sem.
Dobře jste se odpálil, dobrá práce. Au, mě zabil zombík. Plánovaný. Ale získala jsem to, víš to. Zombík je lepší jak já. Oni jsou dobrý. Jo. Taky mám pocit. Au. A to jak, co, kde? Já se odpálil vám tou minou, ne, co položila. Tyhle další. Ježiši, zombík, tyhle. Další, už Luzka, já tě nechci stresovat, ale mohla bys jít z těch minusových bodů. Já se snažím. Trochu moc zombíků na mě. Wow, už tam běhají 20. A nemohli bychom si zahrát survival, myslím si, že bych vás všichni... Já nabím! Tady budeme se spojit síly, já si to myslím. Gangy se tady řádějí momentálně, tak to je strašný. Jako jo, no. Ale já mám dobrou zbraň a teď to potřebuji dobře použít. Co to mělo být, sakra? A teď potřebuji neumřít. Já potřebuji mami. Ježíš, počkej, já bych se spavnul na všech koutech. Mami. Tak jak máš jít někam nabít? Mám tě. Ne, Martin, ne, taky tě. Díky. Jo, kdykoliv. Jau, co to bylo? Krásný. Kdykoliv můžu umřít, očividně. Ne. Já jsem se užila svůj moment slávy a teď se budu prasit. Červený tým vyhrál. Jo. To jsou zase oni. Počkej. Jak? Já už vím, ta hra se vyhrává, když hodně umíráš. 9-9. To je jediný možný vysvětlení. To. Jak to, že 9-9 a... Čekat. Jedno vyhráli jsme. To nesedí. Oni mají 16. Tak máme 36 bodů. Nepočítejte to, prostě jsme vyhráli, to tam napsaný. Máme chviličku mezi bulánky, takže si dáme soutěž týdenní o Fractal Case. Ale nikam neodcházejte, budeme pokračovat v tutoriálu. Tenhle týden hrajeme o počítačovou skříň Nord, kterou do soutěže věnovala společnost Fractal. Ocení zejména hráči, kteří si potrpí na styl a chtějí mít na stole skutečný kousek herního designu. Dřevěný předek z ní totiž dělá něco, co jen tak někde neuvidíte. A pokud do ní nenacpete moc světýlek, dokáže krásně splynout s okolím. V tomhle se výkonná a drahá grafárna bude maskovat jedna báseň. A jak zní otázka pro tento týden? Jakou hru o dinosaurech jsme dneska recenzovali? Pošlete SMS na číslo 906 0613 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že Dinosaur Fossil Hunter. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že Dinochrom. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý prosinec navíc hrajeme osadu příslušenství značky Niceboy. Najdete v ní sluchátka s prostorovým zvukem X500 Shadow, mechanickou herní klávesnici K610 Chameleon a ultralehkou myš M666 Demon. Dostanete pod stromeček nové železo? Tohle se vám k němu bude zaručeně hodit. Vítáme vás zpátky po reklamě, my jdeme teďka pokračovat třetím kolem Bulánku a pokud se na to koukáte v repríze, tak na předchozí díl se musíte mrknout v archivu. Tak, jste ready? Jdeme na to, jdeme na to. Můžem si zahrát pišvorky tady. Jako, Čím a pod mi stéká do kalhot. Jak jsi mě trefil, ty vole, to není moc cheater. Cheater. No, jasným, že ho provádím. A, mami. Tančím. Ten DJ si nás asi všim. Pač, proč mi střel dozad? Protože jsem myslel, že jsi vlastně modrý tým v červeným a ty jsi červený v modrém. Tady s tou uděláme karaoke s tím bubalem. A, mami. Ne, ne, ne. Mina. Mina. To znamená já estonsky. Zase přebíjí. Proč tak strašně dlouho přebíjí? Brokolice. A sakra, co se zabili? Už víš, jak vyhráváme, oni se zabijou sami. Jsou strašně neskorigovaný tým. Ježíš Maria, tak já ho čtyřikrát obešla, abych pak umřela. Jo, taky vždycky. To je klasika. Sakra, já nabím a stojím proti Brokovnici. To není dobrý, to není dobrý. A to není ani trochu dobrý. Tyma držím já, to yes. Mně se líbí, jak hlavně všichni panikaříme. Ne, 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 přebíjí. Je to tam. Pojď mi.
Okay, já se musím, sebrat a trošku jako... A proč vzala tu brokovnici? Jak? Protože jak jsi mě zabil teď? Že skillem, hele, skillem, doslova, absolutně. Doslova, já po tobě palím 4 střely a ty mě obcházíš. To prolítlo tím poštářem, chápeš? To mě úplně urazilo teď. Nabijím. Tak počkej, já si, tak jo. Já si tady vezmu tuto věc. Tančím, tančím. Surprise. Ježiš, mě to rozmáčklo? Surprise. To tě může rozmáčknout, ta velká může věc? Může tě to rozmáčknout. Pravé úhly to chce. Ah, jsme se střel do brokovnice. Já to celou dobu nevěděla, furt do toho lesu. Brokolice, ne. Hej, ale doslova, jak může... Červený tým. Červík má 64 bodů, ale ten... Vyhrál, ale hele, 65 bodů, modrý tým, a 30 bodů má červený tým a vyhráli. Ne, tak, tam je nějaká obrácená, jako, to? Jak to funguje? My jsme dali 23 kilů, oni vyhráli, i když my jsme ve všem lepší. Tak přece jen. Postrach silničářů skutečně dorazil ve své plné, bílé kráse. Ale moment, to znamená, že se blíží svátky. Čas třídění hajzlíků od andílků. Doba generálního úklidu nahromaděného bordelu, který přerušuje pouze vášnivé líbání pod melím. Porcování nechtěných návštěv a objímání lahodného masíčka. Ne, moment. Obráceně. Tím nejdůležitějším jsou ale dárky ruční výroby, které rozsvítí i tu nejtemnější duši. A vy si jeden takový můžete rozbalit už teď, jestli na to máte nervy. Do Kalistou protokol se pokouší navázat na kultovní Dead Space a zpočátku mu to jde až mistrně. Pilot Jacob Lee, který uvázne v trestanecké kolonii na Jupiterově měsíci, je typickým gerojem ze staré školy. Hozen do událostí z těch nejčernějších nočních můr a postaven vlastnímu kalnému svědomí, se stává elitním likvidátorem neznámého šmejdu z vesmíru. Ten usilovně pokouší jak jeho víru v přežití, tak sílu svěrače během infarktového bloumání rozpadajícím se komplexem. Věznice Black Iron se totiž stala pekelným nápravným zařízením, kde zřízencům táhne z huby a kde se do životí datuje do nejbližšího klekání. Podobnost s Dead Space je obrovská. Po pár minutách jste ochotni uvěřit, že u Jupitera kotví USG Ishimura, kde nebohý údržbář bojuje s výplody ďábelského artefaktu. Přestože příběhy obou her dělí 2 století, prezentace využívá totožné prvky. Ať už jde o rozložení scén, nasvícení, postavení kamery, nebo naprosto bezkonkurenční ozvučení děsící i při pouhém stání na místě. Kreativec Glenn Schofield dokázal navázat tam, kde kdysi u Necromorphu skončil. Jenže zatímco před 14 lety definoval žánr moderního sci-fi hororu, dnes ho brakuje jak hyena mršinu. Celé to stojí a padá s toliko vyzdvihovanou atmosférou. Ta funguje skvěle do chvíle, dokud je ústřední postava odkázaná pouze na obušek a značně omezené zásoby zdraví. Sladností gerontického tanečníka si osvojuje uhybné manévry a doufá, že dá home run na první dobrou. Boje na blízko vypadají dynamicky, ale v podstatě jde o záležitost 2 tlačítek a chladné hlavy. Víc než dravé bestie jsou mutanti spíš umrlci v posledním tažení. Kvůli tomu odpadá psychologická všudy přítomnost zla, protože i typy s volným pohybem a bosové mají tempo vola orajícího pole. Jakmile Jacob získá pár modifikací do GRP rukavice, projeví se největší slabina hry, kterou je design prostředí. Až na pár těsných koridorů hraje vždy s vámi. To znamená, že nabízí výbušné předměty, nespočet bodáků a spoustu hluchých míst, kam potvoru zahodíte jak použitý prezervativ. Prostory jsou neskutečně prvoplánové, jako by se autoři báli klást překážky. A tak servírují krvavý steak ze soji. Jeho pachuť hořkne ještě víc v pasážích,
kde se primitivní umělá inteligence nechává ubodat s kadencí covidového očkovacího centra. The Callisto Protocol není duchovním nástupcem Dead Space, ale spíš jeho naleštěným pohrobkem. Autoři chtějí tak moc určovat tempo hry, až se jim celá atmosféra sype na úkor jednoduché hratelnosti. Postavy staví do nelogických situací, úmyslně zpomalují klíčové pohyby, dokola nutí lootovat mrtvoly a naprosto rezignují na evoluční křivku zla. A tak děkujeme za předčasný dárek, ale raději jsme měli víc zlobit. Protože potenciál zůstal daleko za očekáváním. Tak, Oldo, ani tobě se nevyhne hra na pravdu. Ah, sakra. Viděl jsi to, víš, čím to spočívá? Trošku málo, no. Něco málo víš. Něco jsou to jako zákeřní otázky, no, které ti budu pokládat jinak, no. A ty mi klidně můžeš zákeřně odpovídat. Samozřejmě. Jo, jsi připravený? Já rozkazem celý. Asi. Tak jo. Čím jsi chtěl být, když jsi byl malý? No, to je taková to... Jo, dobře. Hele, já ti to odpovím dvakrát, jo. Za prvý vůbec do teďka to nevím. Furt se hledám, co bych vlastně chtěl jako dělat. Není to streaming? Tak jako jo, ale tak to bylo všechno taky jako spontánní, že jo? To jsi jako... Omylem nenale... to vzniklo. Svým způsobem jo, no. Bylo to taky jako joke a už ten joke běží asi 7 let. Takže že tvoje streamovací kariéra vznikla jako... Je joke. Taky to je docela skvělý. A ta druhá odpověď. A ta druhá, hele, já se budu to asi jako hodně jako děcek, mě vždycky fascinovali popeláře, jak tam prostě stopnul ten stupínek a jedou, že jo, v tom popelářském. Víš, že zrušili ty stupínky? Těch moderních teď děti jako co? Jako no, teď nebudou mít aspirace. Teď jsou odkazaný jako, na kosmonauty a veterináře, protože ten legendární stupínek dali pryč. Ale bez kosmonautů se lidstvo jako obejde. Jo. Jako bude to smutný, ne. Ale bez popelářů ne. Takže jako... Jakou rebelskou blbost jsi udělal jako teenager? Ježišmarja, já jsem jich udělal, tak asi jednu vyberu. Jo. No, to je no. Palto. To ne, já už mám děti, víš co, to zase jako nemůžu, já musím být tam vzor, že? No ne, ale hele, jednu věc, já jsem měl od velmi útlého věku počítač, ale jsem zlobivé dítě, takže jsem rebeloval hodně a jednou mi máma jako v rámci zaracha, tak mi vytrhla kabely, že ho napálecí od počítače. No, tak jako mě nenapadlo nic jiného, že půjdu do školy, kam jsem chodil a vzal jsem si kabely prostě napájecí z kompů, že z IT. To je chytrý, ale... To je velmi chytrý. Mazaný kluk to byl. Taky mám dvojku schování, že jo, za zákonky. Kdo vyrval ty kabely a ty tam? No, takže jo. Máš tam ještě nějakou peprnost? Ježišmarja, hele, určitě jsem tenkrát matně, vím, že jsme ukradli třeba jako sušenky jako v obchodě, takový ty blbosti, víš, takový ty vylomeniny a porno časopisy, no, tady, internet prostě moc nebyl, tenkrát to se nudilo. Jaký byl tvůj nejdelší stream? Ježišmarja, nejdelší, já mám rekord, asi to nebyl jako aren, ale já jsem tenkrát, když vyšlo Vovko TBCčko Classic, což je nějaký rok dozadu, tak mám asi 54, ale jako v kuse, jako bez spánku. No tak přece tady nebudu jako natahovat stream jako spaním, že jo, to je trapný. Jo, jako no, někteří, trapný, že jo. Takže fakt kontinuálně 54. No. Co bys poradil svému já ve 12 let? Bitcoiny! To říká úplně každý. Ne, no, jako jasně, ale... Jo, hele, já vezmu takový jako real talk a asi bych řekl, abych na sebe nebyl tak moc jako přísnej kvůli rozvodu svých rodičů. Mm. Že to bylo jako fakt jako blbý období moje a... Vinil se za to. Vinil jsem se za to, no, docela dlouho, takže mě to trošku jako nasměrovalo jako asi jinam a i kvůli tomu možná třeba moje vztahy jako s rodičem nejsou tak jako plodný. Takže asi to, no, to je tak jako vážnější odpověď. To bych poté mělo tady to. Oh, tak pojďme do nějakýho. Ale to taky patří k životu, jo. Hele. Dobře, tak jo, díky moc. To je všecko. Děkuju, super. Děkuju. Mám tady pro vás bizár týdne. Což je rubrika, kde vždycky ukazujeme nějakou část. Ty bys to mohl říkat za mě, Martine. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Takže nějaký super vynález, který opravdu nikdo se chystá prodávat nebo vyrábět ve velkým a tohle to je ono. Co byste typli, že to je? To je... Řekl, že to byla nějaká hra, kde právě musíš zmáčknout přesně, jak na tebe letí ten, na tebe letí paprsek. Jo, něco jako Beat Saber, ale bez kostiček, se šipkama a tak. Prostě jenom když to blikne, tak to ne, zmačneš. To trénuje tvoje reflexy, no. No, mě to působí, že ty musíš zmačnout těsně před tím, než to dopadne na ten ovladač, jinak prohraje. Takže strašná nuda. A to se nemoc budu. Nějaká hra, tyjo, z Demolition Mana třeba. To bylo taky jako bizár, některý věce.
Ping-pong. Nebo se mi to jenom zdálo? Ping-pong. Ping-pong s kabelem. Jo, tak evidentně se musíš možná trefit jo, i do toho nějakého konkrétního místa, to občas. Jo, takže hra na postřeh. No, tak ono to možná bude mít 200 různých módů a to bude strašně zábavný a všichni se tím budou bavit. Bude to her věrný. Já myslím, že kvůli tomu ping-pong určitě zanikne. So, would you like to know the fate of the realm? Budu vám vyprávět příběh. Příběh o magické lize a partičce zlodějíčků, ze kterých se měli stát hrdinové. Proč míchám ten balíček karet? Protože tohle není jen tak ledajaký příběh. A Four Tales není jen tak ledajaká karetka. And he knew that the only way to escape it was to gather his companions and set off on a voyage into the unknown. Tak v první řadě všechno jsou tu karty. Suroviny, předměty, lokace, události, postavy, jejich schopnosti, dokonce i ten hudební nástroj ukazující budoucí klíčové události, kterým je třeba zabránit, jinak nastane konec světa. Nebo taky ne. What's this? Budoucnost tohohle stolu rozhodně není tesaná do kamene. I must say, you've really surpassed yourself with that one, Volpan. Času je ale málo. Které mise a v jakém pořadí splníte, je pak jen na vás. Každou jde zároveň řešit různými způsoby. A přestože ten nejočividnější z pravidla funguje, zároveň většinou nevede k nejlepšímu výsledku. Například do vězení se můžete dostat uplacením strážného u brány. Brnkačka. Stačí zahrát pár karet a máte hotovo. Very altruistic. Very sneaky. A nebo můžete pomocí místních najít jinou cestu. Za ušetřené oběživo nakoupit sadu vybavení, které vám na příštím stole umožní zachránit vězně a získat novou kartu do balíčku. Ještě předtím, než stačí zhasnout vítězná obrazovka, tak už přemýšlíte o tom, co jste mohli udělat jinak a jaký by to asi mělo výsledek. Jednoduše, paráda. Celý koncept ještě podtrhuje fakt, že klíčové události vedoucí ke konci světa na nikoho nečekají a vy před jejich spuštěním zpravidla nemáte čas projít všechny dostupné mise. To motivuje nejen k jejich opakování a hledání nových netradičních řešení, ale dokonce i k opakovaným průchodům celou hrou. Are you quite finished? We've got an apocalypse to avert. Stejně nápadité jsou i zdejší souboje. Jasně, s nepřáteli si můžete dát na férovku po tlamě. Kdo by to ovšem dělal, když je můžete uplatit, vystrašit, ohromit, překecat nebo jinak přesvědčit o tom, že skončit rubem vzhůru na místní odhazovací hromádce se jim vážně nechce. I do hope that doesn't come back to haunt you, Volpan. Jenže na to potřebujete odpovídající zdroje. Jak postupně přituhuje, zvedají se i celkové sázky a každá zlatka nebo bod věhlasu se počítá. Většina akcí se sice neustále opakuje a rychle se tak okouká. Hra s tím naštěstí alespoň částečně počítá, v rámci neustále se stupňující obtížnosti vyžadující, abyste je opakovali co nejefektivněji. Jasně. Four Tales mohlo mít rozmanitější balíčky a lépe řešený systém pomocníků i doplňování karet schopností. I tak jde nicméně o titul, který by si žádný fanoušek virtuálního karavanu neměl nechat ujít. Takhle nápadité karty už jsme totiž pěkně dlouho nehráli. Return to the void. Martine, vítám tě ve hře napravdu. Znáš tady tu hru? Ne vůbec. Čím jsi chtěl být, když jsi byl malý? Já jsem chtěl být popelářem, ale pak jsem zjistil, že kvůli vysoké inteligenci prej nemůžu. To je smutný. Jakou rebelskou blbost jsi udělal jako teenager? A nemusíš jenom jednu. Víš, jak se ti stalo, že jsi přišel o psa, když jsi byl malý? Tak já jsem totiž zapálil psa a pak jsem zjistil, že patřil tobě. To jsou blbý vtipy. Protože nám fakt jako pes umřel nepřirozeně. Jaká byla první celebrita, do které jsi byl zamilovaný? Jo, počítá se YouTuber Steak jako celebrita? Jo, určitě. Ano. Tak Rovon rozhodně ne, teda. No tak když tam šel za kotletu? Úplně to pro mě nefungovalo, se přiznám. Jakože necítil jsem to. Abych řekl, jo, že to... Najednou.
Hele, pravděpodobně to byla Dáda, když jako o tom uvažuju, jako Dáda byla solidní. Paní Patrasová, jo? Jako jo, no. Co bys poradil svému já ve 12 letech? Hele, já bych byl tak trochu svině a řekl bych, dávej si bacha na Petra. Jo, nebo prostě něco takovýho bych řekl, jenom tak jako... Si myslím, že by to bylo vtipný, že jo? Protože pak bych celým životem bych procházel se strachem z Petrů. Vesel, že bych věděl, o co jde, jako to bylo super. Proč bys byl taková svině sám na sebe? To přijde vtipný. Souvisí to s tím, proč nemáš nohu? Ne, by bylo jako, podle mě by to bylo vtipný. Hele, řekněme si upřímně, já když si poradil jakoukoliv chytrou věc, jako uč se, dávej pozor, večka, bych se neposlouchal, že jo? Ty jsi říkal idiot starý, že jo? Co si o sobě myslí? Takže podle mě by bylo lepší vyschýzovat toho malýho hajzla, že jo? Wow. Věc, kterou jsi zkusil a už nikdy nechceš zopakovat. Hele, tyho moderování pořadu z Autoriál, já jsem mám pocit, že to stačilo, jako, že to člověk nemusí dělat víckrát. Vlastně, ale ono to šlo dolů asi tak kolem srpna, bych řekl, na konci. Tak nějak. Ten kluk je hrozná píča. V době, co jsem tam nastoupil, samozřejmě pro diváky. Děkuju. Jaký nejméně užitečný talent už máš? Já nevím. Lothar Ogar. Proč orštinou jako dokážu tak nějak jako nás... Mluvit. Dokážu mluvit takhle. Jo. To je úplně hovno. Absolutně. Já si taky myslím, že to je úplně hovno. Umí to vlastně každý. Work. Yes. Takže to není talent. To není to samý. Je to jenom bonus jako zatím zaběhat. Ne, to není to samý. Ne. Jakou nejšílenější věc si udělal pro peníze? Tutoriál pořád moderování. To jsem přesně čekal, že řekneš. Víte, jsem to neudělal jsem to pro peníze, kdybyste věděli, kolik jsem z toho, jak jsem to nedělal pro peníze ani náhodou, na rozdíl od jiných. To je naštěstí vše. Já ti děkuju, že jsi zúčastnil tady toho, mohl jsem tady mít snad kohokoliv jinýho. Pamatujete hry, které se takzvaně specializovaly na Vánoce? Ano, spousta her nabízí dneska vánoční skiny, nějaké úpravy ve hře, když právě nastane ten správný vánoční čas. Od starých Lemmings, kdy lumíci začali ťapat s červenými čepicemi na hlavě, až po operaci Flashpoint, kde jste 24. prosince našli pod smrkem dárečky. Bohužel, našli rozbalit. Dnes se ale podíváme na hry, které udělali pro Vánoce víc než jen jednu čepičku. Yes! Série Dead Rising je známá především díky velkému množství nápaditých a inovativních zbraní, které lze najít nebo vyrobit k boji proti hordám zombíků. Vývojáři ovšem šli dál a nabídli víc. Převlečení za Santu střílíte do davu nemrtvých výbušnou kuší z cukrové třtiny, nebo nemrtvého mlátíte baseballovou pálkou s ostnatým drátem a vánočními světýlky. Také prostředí hry, v němž se v době Vánoc nachází obchodák plný zombíků, je doplněn vtipným komentářem o konzumním způsobu života v tomto svátečním období. Ani Overwatch nezůstal pozadu a se sezónním rozšířením Winter Wonderland, které nabídlo sváteční skiny postav, zasněžené krajiny a rvačky, jako je Yeti Hunter. Ano, správně, jeden byl Yeti a dalších 5 ho nahánilo po aréně. A Maze Snowball Offensive. Ano, koulovaná. A není poslední. Ve hře Super Mario Odyssey se mezi řadou úrovní, včetně slunných pláží a horkých pouští, objevilo sněhové království a bylo vylepšeno vánoční atmosférou. Zvuk zvonku na saních v dálce a nepřátelé v santovských čepicích vás přímo donutí na ně skočit. Fuj, ať už je to pryč! There we go, Luigi, he's freezing, I'm Santa now. Pamatujete na Hitmana? V rozšiřujícím balíčku DLC Holiday Hoarders hrajete za agenta 47 a procházíte zdobenou Paříží s cílem zastavit dva zloděje, kteří plánují ukrást dárky o vánoční noci. Mezi vánoční náladou se můžete postarat o vaši zakázku v kostýmu Santy. Trošku to připomíná Sám doma v hardcore edici. Ve hře Arkham Origins se vžijete do role Batmana, který během štědrého dne hlídkuje v Gothamu i v Arkham City.
Krajiny měst jsou pokryté sněhem a sváteční výzdobou a dokonce i někteří z vašich nepřátel se převléknou do svátečního, aby tak zachovali atmosféru Vánoc. Vánoce se nevyhnuly ani Call of Duty Modern Warfare. Vývojáři se během svátku rozhodli zmírnit veškeré násilí a přidali do hry koulovačku. Jo. Zatímco hraje vánoční hudba, vy a váš parťák musíte likvidovat nepřátele pomocí sněhových koulí namísto obvyklých zbraní a výbušnin. Herní režim je plný odemykatelných easter eggů, mezi které patří mrkvové nosy pro hráče a návštěva samotného Santa Clause. No a nakonec ještě jedna skvělá vánoční hra. Stejně jako Dead Rising byla hra Saints Row vždy úchylná a výrazně přeháněla. Hra How the Saints Save Christmas, která vypráví příběh o tom, jak vaše postava ztratí skutečnou hodnotu Vánoc a svět budoucnosti je zotročen velmi zlým Santou, budete bojovat s démonickými perničky, zpívat koledy a nosit kousavé, ošklivé vánoční svetry. Na závěr pořadu si zahrajeme Bulánky Capture the Flag. Replay versus replay tutorial. Tak já jsem pořád nevěděl, čím začít, že jsme taky replay. Kdo prohraje, toho zrušej. Tak, jdeme na to. Jako kdyby nestačilo, že se nás furt pletou, že se nás pleteš i ty. Kdo prohraje, toho zrušej. Jste červený to zase, jo? Jo. Musíme se barevně slavit. Takže jdeme na to, jakou volíme strategii. Je trošku matou ty. Počkej, jo, ty vlaječky budou matoucí, protože máme... Krysa mě chtěla zabít. My máme červenou vlaječku a vy modrou, že? Prásk, dobrý. Maria, ale už stůj, pane bože. Tam je Mina? Ne, teď jdou po mě, mami. Hlavně, jak to, že oni nosí vlastní vlajku? Ne, já jsem ji sebral po vás, protože... Já jste ji teď nesebrali. Ano, oni si ji chtěli vrátit na své. Já jsem ji vracel, já jsem nevěděl, že si to... Prej, ta capture the flag je rychlý, to je šup, na to, že vůbec... Jo, já potřebuji Krysa. Já jdu pro ňu. Šimone, já ti věřím, pojď, dones to. Krysa, bakra. Co tam dělá ta Krysa, proč střílí to? Ta Krysa je dobrá, no, ta Krysa je dobrá. Mě tam taky ustřílela, že jo, počkej, oni jdou hraje. Tak to ne, tak to ne. Krysa do háje. Gardíme tady za mostem. To se mi nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. Já nemůžu střílet, nabím. Reloading. Hele, oni reloadují strašně loho. Dobrý, Krysa má první ruce a teďka práce s váma. Ježiši. Náschle. Pomoct naši vlajku. Nepočkej, sej mi ho. Já se snažím. Já obejdu, hele, to bude dobrý, to bude v pohodě. Jo, mamo. Mamo, jdem zpátky s vlajkou. Yes. Mám vlajku. To nesu. Počkej. Mám obě vlajky. Ne, on to dává blbě, on je idiot, stejně jako já. Kámo, co mám dělat? Pečku, zkus mačknout. Já mačkám všechno. Všechno mačkám. Kámo! Jo, ona je určitě taky není chytrá, dobrý, v pohodě, ona no, nebude chytrá. Jak se to tam dává, Ježíš Maria? Nevím, já myslím, že máš začít. Je to v pohodě, ona není chytrá. Já jdu krám. Běž, utíkaj na to bráně. Pane Krista, nespavnu. A já nejsem blbej, naštěstí, jako oni. Já nejsem blbej, yes. Charge, jak jsi to udělal? Jo, dokázal jsem to, no to vám řeknu. Můžu se vám dolů? Nebudem ti to říkat, jo. Dělej, řek. Nejsem idiot. Ono se to, a vždycky se vlajka nosila do ty vajce. No, vajce. Ale... No tak to je. Nová doba, jasný nová doba. Ježiš. Nová doba. Další vlajka. Pokra. Blbý, co? Tak váš pořad je zrušen. Já to rozhodně neberu jako vin. Tohle to, já jsem tam tancoval s těma vlajkama. Od kdy se to nosí na nějaký heliport? Ale musím říct, že některé ty záchranné akce byly jako dost povedený, jo? Ale to, že se to nosí na ten knoflíček, je úplně stupidní prostě. Pro teď už bohužel musíme končit, ale příště bude zase standardní díl Replay. Ale vy to nebudete mít úplně standardní, že jo? Co tam budete mít za hosty? No, máme dva hosty teďka speciálně. Bude to právě náš boomer gamer Michal Suchánek, ale specialitka Jiří Langmajer. To je člověk, který nemá doma ani komp, ale jde do herního pořadu. Takže to bude prostě pecka. No to zní teda velice zajímavě, tak se nezapomeňte dívat a mějte se krásně a hrajte s námi. Můžeš zamávat. Ahoj. We'll be right back.
Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!